Mezi polovinou ledna a začátkem února 1945 provedl Sovětský svaz riskantní vyselsko-oderskou ofenzívu, která se stala precedentem ve vývoji druhé světové války. Během méně než 1 měsíce překročila Rudá armáda polskou rovinu od řeky Visly až k linii Odra-Nysa a dostala se do vzdálenosti pouhých 60 kilometrů od Berlína. Noční můra Adolfa Hitlera se stala skutečností. Nepřítel byl čím dál blíže k německému hlavnímu městu a jeho sny o vítězství se začaly rozplývat. Veden chaosem učinil vůdce sporné rozhodnutí. Jmenoval Heinricha Himmlera vrchním velitelem skupiny armád Wisla. V jeho rukou spočívala odpovědnost za zastavení postupu sovětských sil směrem k Berlínu. Hitler očekával, že Himmler bude postupovat stejně jako ostatní velitelé a bude jeho rozkazy plnit bez otázek. Navíc mu přikázal zavést drastická opatření, aby zabránil jakémukoliv ústupu vojáků na západ. Himmler přijal rozkazy svého vůdce bez odporu, ale to nestačilo. První výzvou nového vrchního velitele nebylo nic jiného než operace Slunovrat. Himmler si však uvědomoval, že pokud chce zvítězit, musí analyzovat situaci jako celek. Během vyselsko-oderské ofenzívy dokázala Rudá armáda postoupit do německých oblastí Pomořanska a východního Pruska a dostala se až k řece Odře. Přesto se v německých vojenských kruzích objevila jiskra naděje, protože bylo patrné, že první běloruský front neudržuje dostatečně široké frontové postavení v Pomořansku, naopak pronikal jen úzkým pruhem území. Tím byly vystaveny jeho boky zranitelnosti jak na jihu, tak na severu. Tuto slabinu rozpoznal uznávaný generál Heinz Guderian. Po několika hodinách hodnocení bojového scénáře pochopil, že nejlepším způsobem, jak využít sovětské slabiny, je provést velkou ofenzívu proti prvnímu běloruskému frontu s cílem izolovat přední jednotky Georgie Žukova východně od Odry. Němci by tak zaútočili ze Stargardu na severu a z Glogau ve Slezsku a Gubenu v Braniborsku na jihu. Guderian si však byl vědom toho, že každé rozhodnutí musí vést k zaručenému úspěchu, jinak Rudá armáda obsadí Berlín a německá moc skončí. Aby toho dosáhl, věděl, že potřebuje více mužů. Proto požádal o naléhavou evakuaci Kapsy v Kuronsku poblíž Lotyšska, aby mohl uvolnit tam uvězněné divize. Také stáhl jednotky z Itálie a Norska a nařídil 6. tankové armádě SS pod velením Seppa Dietricha opustit Maďarsko. Tomu však vyneslo napomenutí od Hitlera, který se odmítal vzdát Kuronska a maďarského území. Následovala intenzivní a vyčerpávající hádka. Když se konečně podařilo dosáhnout dohody, objevil se nový bod sporu. Guderian odmítal Himmlerovo jmenování velitelem a požadoval, aby ho při operaci Slunovrat nahradil Walter Wenck. Navzdory četným stížnostem nakonec nejvyšší vůdce Třetí říše ustoupil. Přesto se operace Slunovrat proměnila v omezenější protiútok, než bylo původně plánováno. Zúčastnili se ho 3 sbory 11. tankové armády SS umístěné v Pomořansku, které se střetly s předními jednotkami prvního běloruského frontu. Německé síly nakonec zahájily útok na frontě přibližně 50 kilometrů kolem Stargardu a postupovali jihovýchodním směrem k Arnswalde. Žukov byl informován o soustředění německých sil proti 2. gardové tankové armádě a 61. armádě, ale neznal přesný okamžik útoku ani jeho skutečný rozsah. Mezitím se sovětské vrchní velení Stavka obávalo. I když měli klíčové informace, Třetí říše rozmístila 13 divizí mezi Berlín a hlavní síly Rudé armády a dalších 33 se soustředilo v Pomořansku, tyto údaje jen potvrzovaly reálnou možnost bezprostředního německého útoku na severní bok prvního běloruského frontu. Únor 1945 pokračoval a operace Slunovrat začala nabývat konkrétní podoby. Guderian trpěl každým dnem, když viděl, že přidělených 1200 tanků nedorazilo kvůli nedostatku dostupných vlaků. Podobně tomu bylo s municí a palivem, které vystačily pouze na 3 dny boje.
Kromě toho zahynuli stovky tisíc vojáků v prvních dnech roku, což znamenalo značnou ztrátu při plánování ofenzívy. Ani situace na sovětské straně nebyla o mnoho lepší. Přestože první a druhý běloruský front představovaly impozantní síly, Vyselsko-Oderská ofenzíva způsobila obrovské lidské ztráty. Jen v lednu ztratili Sověti více než 5 000 obrněných bojových vozidel a téměř 2 000 děl a minometů. K této pohromě se přidával nedostatek protiletadlových zbraní kvůli logistickým úzkým hrdlům, která se objevila ve finální fázi konfliktu. Dne 15. února 1945 zahájily německé síly operaci Slunovrat, když divize SS Nordland, patřící ke střednímu sboru, zaútočila směrem na Arnswalde. Útok byl úspěšný, protože 60. armáda byla zaskočena, což umožnilo německé přední linii zabezpečit požadovanou pozici a vystřídat její posádku. Přestože se jednalo o první vítězství, ne všechny německé jednotky byly připraveny na zahájení ofenzívy a ochrana mostů ve Štětíně nebyla taková, jak se původně předpokládalo. Dne 16. února rozšířil 3. tankový sbor SS Centrální koridor a podařilo se mu zatlačit část sovětské fronty o více než 8 kilometrů. Žukov, překvapen, hledal odpověď. Po silném útoku se však Guderianovi a Venckovi plány začaly ztrácet na lesku. 39. tankový sbor nedokázal dosáhnout jezera Plöne, protože narazil na mohutný odpor 2. gardové tankové armády, která jej zastavila asi 70 kilometrů od Küstrinu. Němcům se však podařilo znovu obsadit Salentin a Můšerín v okrese Stargard spolu s městem Pyritz. Několik desítek tanků Tiger II zničilo množství sovětských obrněných vozidel a protitankových děl. Nicméně několik Tigerů II. Byla okamžitě vyřazena sovětskou obranou. Navzdory dílčím německým úspěchům se sovětský odpor nevzdával. Sověti věděli, že nepřátelské síly byly zdecimovány a že nebudou schopny udržet dlouhodobou ofenzívu. Dne 17. února byl generál Venck vážně zraněn při dopravní nehodě a proto byl nahrazen Hansem Krebsem. Tato událost představovala pro německé velení velkou ztrátu iniciativy. Žukov využil nepříznivé morálky nepřítele a vyslal 3. údernou armádu, což způsobilo zastavení německé ofenzívy. Kvůli této změně v dynamice boje se skupina armád Wisla dne 18. února rozhodla operaci Slunovrat ukončit. Kvůli dříve zmíněnému nedostatku dopravy a paliva muselo být na bojišti zanecháno velké množství těžké výzbroje. Ačkoliv německé plány neprobíhaly podle očekávání, podařilo se jim dosáhnout malého pozitivního výsledku. Po 4 dnech intenzivních bojů se oblast Pomořanska proměnila v obrovské bahniště, což výrazně stížilo jakýkoliv pohyb. Stavka si uvědomila, že útok v blízkosti Berlína by byl velmi obtížný, pokud by předtím nebyla plně zajištěna oblast Pomořanska. Toto zpoždění dalo Třetí říši cenný čas na přípravu obrany v blízkosti řeky Odry. Přesto začal Hitler pochybovat jak o schopnostech Himmlera vést ofenzívu, tak o inteligenci Guderiana, protože postup německé armády byl zcela odlišný od toho, co si pro tuto operaci představoval. Poslední úder Wehrmachtu. Na začátku března 1945 proběhla operace Probuzení jara, známá také jako ofenzíva u Balatonu. Tato epizoda druhé světové války byla zapomenuta a jen velmi málo zmiňována při vzpomínání na válečný konflikt. Přesto však v té době měla velký význam, protože se jednalo o poslední velkou ofenzívu Německa, které, ač oslabené, nasadilo téměř 500 000 mužů, téměř 1000 tanků, necelých 6 000 děl a 850 letadel. Třetí říše na tuto ofenzívu hodně sázela, neboť celosvětový kontext nebyl vůbec příznivý. Na konci roku 1944 již nedokázala odolat sovětským náporům a začátkem roku 1945 byla zcela obklíčena. Na západě byla její obranná linie v podobném stavu jako v roce 1939, tedy před začátkem války. Na východní frontě však ještě existoval určitý pozitivní prostor, který dával malou naději.
Po ztrátě Visly zaznamenal samotný Josef Goebbels ve svých poznámkách hluboké znepokojení a připustil, že tato událost bude znamenat temný precedens a že naděje na vítězství ve válce začínají mizet. Tváří v tvář těmto komplikacím neměla část německé armády jinou možnost, než opustit Ardeny. Guderian to viděl jako něco pozitivního, protože tím mohl posílit východní frontu. Po událostech operace Slunovrat si Hitler, jak předpokládal, všiml, že Sověti se rozhodli nevstoupit okamžitě do Berlína. A proto se jeho pozornost přesunula k posledním ropným polím nacházejícím se v Maďarsku. Tato pole musela být chráněna, protože v té době produkovala 80% veškerého paliva dostupného pro Německo. Z tohoto důvodu spolu se svými generály navrhl uskutečnit ofenzívu, která by Sověty zatlačila zpět k řece Dunaji a umožnila zaujmout bezpečnější obrannou pozici, která by chránila maďarskou ropu. Jak jsme již uvedli, Třetí říše v této operaci vsadila osud druhé světové války a tušila, že porážka ji přivede na samý okraj propasti. Pro tento zásadní střet povolala ty nejlepší síly, které měla k dispozici. Hlavní silou byla skupina armád Jih, která měla podporu skupiny armád E nacházející se v Jugoslávii. Tato skupina se skládala ze 6. tankové armády SS, vedené generálem Seppem Dietrichem, která měla k dispozici nové divize a samostatné jednotky z jiných armád, čímž se jí podařilo shromáždit asi 11 tankových divizí. Dále spolupracovala 2. tanková armáda, 6. německá armáda a 3. maďarská armáda. Na druhé straně jim čelili 3. ukrajinský front, 4. gardová armáda, 6. tanková armáda gardy a 26. a 27. armáda, mimo jiné. Dne 6. března 1945, v posledním roce druhé světové války, začala ofenzíva u Balatonu, známá také jako operace Probuzení jara. 6. tanková armáda SS postupovala spolu s divizí SS Leibstandarte a dalšími německými i maďarskými divizemi. Řady Třetí říše postupovaly s patřičným nasazením, ale brzy museli zastavit a stáhnout se zpět na své původní pozice. Zásoby paliva byly extrémně omezené a navíc silné deště zaplavily maďarskou půdu a proměnily plánované bojiště v bahno. Po několika dnech v obranné pozici se jim podařilo dosáhnout překvapivého úspěchu proti zaskočeným sovětským předním liniím, což jim umožnilo proniknout do obrany jihozápadně od města Székesfehérvár. Nicméně v této fázi války již Hitlerovi muži věděli, že radost netrvá dlouho. Sovětské síly rychle kladly silný a vytrvalý odpor proti německému postupu. 2. tanková armáda spolu se 16. divizí granátníků SS Reichsführer SS postupovala z Nagybajomu směrem ke Kaposváru, ale tato jednotka nedisponovala tanky a tak byla již 5 hodin po začátku útoku překonána sovětskými silami. Ačkoliv se německé selhání začínalo rýsovat, Hitler přikázal Seppovi Dietrichovi pokračovat v ofenzívě, přestože ta byla nevratně zablokována. Sovětský maršál Fjodor Tolbuchin požádal stavku o povolení použít síly 3. ukrajinského frontu, které byly rezervovány pro ofenzívu proti Vídni. Stalin však tuto žádost rozhodně odmítl a požadoval, aby se Tolbuchin přizpůsobil dostupným silám. Tolbuchin tuto odpověď očekával a proto již dříve navrhl obranný systém složený z ostnatých drátů, protitankových pastí a zaplavení terénu. Tím se mu podařilo zpomalit nepřátelský postup, protože němečtí vojáci se bořili do bahna. K tomu přidal použití těžkých děl, která dokázala zničit několik německých tanků. Německé jednotky se pohybovaly extrémně pomalu, což Tolbuchinovi umožnilo vrhnout na ně početní převahu 3. ukrajinského frontu, tvořeného přibližně 30 divizemi. Tyto jednotky provedly brutální čelní protiútoky, které sice způsobily určité sovětské ztráty, ale ty se nedaly srovnat s obrovskými německými ztrátami, a to jak v mrtvých, tak v zajatých. Tímto způsobem se Rudé armádě podařilo zastavit nepřátelský postup a přinutila německé tanky zastavit se 32 kilometrů od Dunaje. Tato vzdálenost byla nejblíže, kam se dostali ke svému cíli.
a to na výběžku na samotném jihu jejich původních pozic. Dne 8. března nařídilo vrchní velení pozemních sil Oberkommando des Heeres vyslat zálohy skupiny armád jih na frontu, ale to nijak nezměnilo výsledek střetu. Dne 15. března dostala 6. tanková armáda SS příkaz od vrchního velení pozemních sil zastavit sovětskou ofenzívu a poté přejít do obrany. Avšak kvůli mnoha utrpěným ztrátám nemohl žádný z rozkazů německého velení přinést úspěch. Těch několik málo území, která se jim podařilo získat, ztratili okamžitě. Dne 23. března zaútočili jednotky Tolbuchina spolu s 2. ukrajinským frontem na 6. německou armádu, která vyčkávala na svých původních pozicích. Jedinou jednotkou, která přinášela Třetí říši dobré zprávy, byla 9. tanková divize SS Hohenstaufen, protože se jí podařilo udržet obrannou linii. K 26. březnu byli Němci nuceni rychle ustoupit přes celou západomaďarskou nížinu směrem k Rakousku s cílem chránit Vídeň. Tento pohyb umožnil Sovětům ovládnout 90% maďarského území. Nakonec se ofenzíva u Balatonu změnila ve skutečný neúspěch. Kromě ztráty 45 000 mužů a ztráty 500 tanků a děl a 200 letadel museli německé síly sklonit hlavu a přijmout tvrdou porážku, která je připravila o ropná pole v oblasti Nagykanissa, poslední pod německou kontrolou. V té době se musela německá země rozloučit s posledním zbytkem zemního plynu a zcela se spolehnout na syntetické palivo, které však také docházelo. Adolf Hitler, obzvláště rozuřený porážkou, napadl vedení divize Waffen SS Leibstandarte a přikázal Seppovi Dietrichovi, aby jim odebral náramky, které nosili a na kterých byl jeho portrét, protože nemohl pochopit, že skupina mužů nesoucí jeho jméno nebojovala v této ofenzívě se vší silou a nedosáhla vítězství. Dietrich se však rozhodl tento rozkaz svým vojákům nepředat, aby nepoškodil jejich morálku a umožnil jim pokračovat v plnění úkolů. Dobře totiž věděl, že mu za nesplnění rozkazu nehrozí nebezpečí, protože mu vůdce choval náklonnost a i kdyby se o tom dozvěděl, nehrozily by žádné vážné následky. Město, které odmítlo padnout. Poté, co Rudá armáda obsadila Vislu, se snažila ovládnout každý čtvereční kilometr německého území všemi myslitelnými způsoby. Existovalo však město, které se krví a potom bránilo bestiálnímu sovětskému útoku. Tato epizoda je známá jako obléhání Vratislavy. Město se nachází na západě Polska, v oblasti Dolního Slezska. Tehdy mělo 625 000 obyvatel. Až do posledního roku války nebyla Vratislav obtěžována ani spojeneckým letectvem. V prvních měsících roku 1945 přijala tisíce německých uprchlíků z východního Pruska a dalších polských měst, kteří prchali před Rudou armádou. Kvůli této vlně příchozích vzrostl počet obyvatel na 1 000 000. Díky své poloze si sovětské síly uvědomovaly, že toto město je rychle spojí se středem Německa. Z tohoto důvodu označil Hitler Vratislav jako pevnost, kterou je třeba za každou cenu chránit před jakýmkoliv nepřátelským útokem. Dne 21. ledna zbavil Karl Hanke, guvernér města, Vratislav statutu metropole a začal ji nazývat válečnou zónou, což vedlo k vysídlení více než 700 000 obyvatel, kteří museli opustit své domovy a při teplotách minus 20 stupňů Celsia a nebezpečných sněhových a ledových bouřích se vydat hledat nové útočiště. Několika málo šťastlivcům se podařilo získat autobusové jízdenky, jiní se dostali na nákladní vozy, zatímco mnozí cestovali vlakem do míst jako Sasko, Bavorsko, Berlín nebo československé Sudety. Přibližně 116 000 civilistů se rozhodlo zůstat ve Vratislavi, kde vytvořili 10 stavebních praporů a postavili 15-kilometrový kruhový prstenec opevněný zákopy, bunkry a příkopy. Dne 24. ledna bylo slyšet silné dělostřelecké výbuchy způsobené Sověty v obcích Namslau a Oels, vzdálených 35 kilometrů od Vratislavy. Přestože se tušilo, že nebezpečí je blízko a nepřítel se přibližuje, město dál fungovalo normálně.
Nemocnice i letiště Gandau byly stále v provozu, stejně jako služby vody, plynu a elektřiny. Jediný, kdo navrhl kapitulaci, byl druhý starosta Wolfgang Spielhagen, který byl nejprve zatčen a poté popraven jako zrádce. Německá armáda však věděla, že klid nepotrvá věčně, a proto začala připravovat obranu proti zkušené Rudé armádě. Wehrmacht poskytl generálu Johannesu Krausemu 50 000 mužů, z nichž 35 000 byli regulérní vojáci a 15 000 milicionáři, vybavenými 100 děl rozdělených do 32 baterií s rážemi od 210 do 70 mm. K dispozici bylo také 7 tanků Panzer 4 a 2. Obléhání Vratislavy začalo 13. února 1945. První ukrajinský front zahájil první bombardování, podpořený sovětským letectvem, které shodilo na město velké množství výbušnin. Jak se situace stále více vyostřovala, některé sovětské divize překročily řeku Odru na různých místech a v obklíčujícím pohybu obsadili obce Sakrau, Hunsfeld a Görlitz. Dny plynuly pomalu a 16. února německé síly diskutovaly o nejlepším způsobu, jak prolomit obklíčení. Skupina inženýrů navrhla poslat 3 dálkově ovládané chodící miny Goliat, což byly malé dálkově řízené tanky. Nakonec byly nasměrovány k mostu přes řeku Odru směrem na Píkevic a odpáleny, čímž byla zničena celá infrastruktura. Výsledkem bylo, že velký počet nepřátelských vojáků zůstal uvězněn na opačném břehu. Němci je přepadli a všechny sovětské vojáky na místě zlikvidovali. Jako odpověď zahájila skupina vojáků Rudé armády útok na Jižní park a autobusovou garáž. To však pro Wehrmacht nepředstavovalo žádné nebezpečí, protože někteří dospívající z Hitlerjugend se ubránili se zbraněmi v rukou, přičemž donutili nepřítele k útěku a způsobili mu až 100 padlých. Proti všem předpokladům Vratislav odolávala a každý pokus o její zničení se ukazoval jako marný. Měsíc únor končil a válečné prostředí nebylo pro Třetí říši příznivé, ale toto město v Dolním Slezsku dokázalo i nadále odolávat náporu Rudé armády. Jednotky 26. výsadkového pluku byly klíčové pro udržení Vratislavy, když přistály z letadel Junkers Ju-52, která přepravovala velké množství zásob jako potraviny a munici. Pomáhali také evakuovat více než 5700 raněných. V posledních dnech února se většina bojů přesunula do kopců Liebichs. Tam pluk SS granátníků Besslein odrazil nespočetné množství nepřátelských útoků. Jejich výkon jim přinesl celonárodní uznání s titulky v novinách a rádiích hlásajícími: Zde byl pluk SS Besslein. Celé město Vratislav bylo sjednoceno v odporu proti sovětské síle. Na 2kilometrové linii mezi parkem Südpark a ulicí Hindenburgplatz se Rudá armáda rozbila o německé pozice. Navzdory použití různých taktik, jako bylo zapalování domů a budov s cílem zabít obránce, se díky vynikající práci městských hasičů podařilo uhasit obrovský požár a překazit sovětské plány. Stalinovi muži hledali různé způsoby, jak proniknout do Vratislavy. Jedním z nich bylo šíření falešných zpráv pomocí rozhlasu. Jeden z nejznámějších příkladů se odehrál, když skupina sovětských vojáků oznámila: obyvatelé Vratislavy, hodina osvobození nadešla. 2 obrněné divize, veteráni z východu, prolomili obklíčení jižně od Vratislavy. Pospěšte si k jižní části města, abyste podali ruku svým osvoboditelům. Obyvatelé si už na tento typ manévrů zvykli, takže jen pár z nich lži uvěřilo a byli zasypáni dělostřeleckou palbou. Na začátku března 1945 byl generál Hermann Niehoff jmenován Hitlerem novým velitelem pevnosti Vratislav. Jedním z jeho nejkontroverznějších opatření bylo zapalování celých bloků domů s cílem stížit nepříteli postup a přinutit ho pohybovat se mezi troskami. Dne 6. března 1000 letadel Rudé armády zdevastovalo městské jádro Vratislavy. Téhož dne se pěší pluky Sauer a Vél podařilo zničit 100 sovětských tanků.
Došlo však i k události, která sovětské vojáky zcela zahanbila, byli totiž odraženi dětmi z Hitlerjugend ve věku 12 a 13 let. 1. dubnový den roku 2945 přinesl další masivní sovětské bombardování, které zničilo 80% budov a zahubilo 35% příslušníků hasičského sboru. Navzdory obrovskému obětování obyvatel Vratislavy se situace začala výrazně komplikovat. Zároveň padly první zákopy německých výsadkářů, kteří byli poraženi a jejich 88 mm kanóny umlčeny. Dne 8. dubna nový letecký útok zničil věže katedrály. Navzdory zuřivému odporu se pevnost začala rozpadat. Přesto však 1. května, tedy v den, kdy si Adolf Hitler vzal život, Vratislav stále bojovala o svou čest. Když se rozšířila zpráva, že Německo jedná o kapitulaci, některé místní autority se pokusily vyjednat vzdání s Rudou armádou. Níhov se tomu snažil bránit, ale kvůli opakovaným žádostem 5. května nařídil vyvěšení bílých vlajek. Hitlerjugend se tomu rozhodně postavili a po městě křičeli slova jako zrádci a zbabělci. Dne 6. května 1945 se 20 000 přeživších z Vratislavy konečně vzdalo Sovětům, jen den předtím, než celé Německo podepsalo kapitulaci. Konečný výsledek. Německé síly utrpěly téměř 30 000 ztrát, 6 000 mrtvých a 23 000 zraněných. Kromě toho byly zničeny 4 tanky a sestřeleno 165 letadel. Na druhou stranu se 3 milionům civilistů podařilo uprchnout do jiných částí Německa, čímž se podařilo něco, co se žádnému jinému městu nepodařilo. Odpor Vratislavy je ještě hrdinější, když se porovnají ztráty, které způsobily Rudé armádě. Ne méně než 60 000 obětí, 13 000 mrtvých Sovětů a 47 000 zraněných. Kromě toho bylo zničeno přibližně 125 tanků a 100 letadel bylo sestřeleno. Rudá bouře na řece Nejse. V polovině dubna 1945 se Rudá armáda chystala provést poslední velký útok na východní frontě, aby dobyla Berlín, hlavní město Německa a Třetí říše. Poté, co během ledna a února spustošila Polsko, se jak Georgij Žukov, tak Ivan Koněv a Konstantin Rokossovský snažili znovu seskupit všechny své jednotky a shromáždit veškeré dostupné zásoby s cílem uskutečnit svůj vytoužený plán. Od severu k jihu se druhý běloruský front pod vedením Rokossovského připravoval na střetnutí s 3. tankovou armádou. První běloruský front pod Žukovem čelil 9. armádě. První ukrajinský front, vedený Ivanem Koněvem, měl bojovat proti 4. tankové armádě. Mezi těmito 3 sovětskými fronty bojovalo více než 2 miliony vojáků za společný cíl. Měli k dispozici více než 40 000 děl, 6 200 tanků a 7 500 letadel. Na druhé straně se poslední milion německých vojáků snažil vytvořit poslední obrannou linii, která by jim umožnila neprohrát válku nebo alespoň utrpět co nejmenší škody. První ukrajinský front dorazil k řece Nejse 12. ledna 1945 zahájením Vyselsko-Oderské ofenzívy. Koněvovy armády rychle prorazily jižním Polskem a postavili se německým útokům, které se je snažily zastavit. Měli jasno v tom, že pokud chtějí pokračovat v postupu, musí bojovat s každým, kdo se jim postaví do cesty. V prvních dnech března dorazily přední jednotky prvního ukrajinského frontu k břehům řeky Nejse, jen pár kilometrů od německých měst jako Cottbus nebo Drážďany. Současně v posledně jmenovaném městě provedlo britské letectvo památné bombardování, které zničilo veškerou jeho kulturní architekturu. Cílem Koněva a Žukova bylo zřídit předmostí na řekách Odra a Nejse dříve, než by jejich velké ofenzivy začaly slábnout. Koněv se však nedokázal umístit na západním břehu Nejse, protože narazil na smrtící odpor německých jednotek. Dne 3. dubna se Koněv a Žukov zúčastnili důležité schůzky spolu se samotným Josifem Stalinem ve městě Moskva.
Zde jim sovětský vůdce poskytl klíčové pokyny pro připravovanou ofenzivu. Bez pochyby nejdůležitější informací ze schůzky bylo, že Stalin svým velitelům oznámil, že pokud jim to rychlost postupu dovolí, mají povolení vstoupit do Berlína. Toto sdělení vedlo k plánování ofenzivy v co nejničivější a nejagresivnější podobě. Za úsvitu 16. dubna s několika minutami rozdílu zahájili Koněv a Žukov svůj první útok. Ačkoliv se shodli v intenzitě ofenzivy, Žukov použil osvětlovací zařízení, aby přidal světlo k nočním útokům. Koněv však s jeho metodou nesouhlasil a rozhodl se provést útok v absolutní a strategické tmě. Jeho plánem bylo vytvořit hustou kouřovou clonu podél celé německé obranné linie, aby jim výrazně stížil vidění a znemožnil přesné zacílení útoku. Jelikož Koněv neměl žádné předmostí na Neisse, nezbylo mu nic jiného, než řeku překročit hned v první fázi své ofenzivy. První ukrajinský front měl k dispozici tisíce různých lodí. Navíc se mu podařilo zřídit až 150 přechodových bodů podél 20 kilometrů dlouhé fronty, přičemž sovětské dělostřelectvo ostřelovalo 80-kilometrový úsek břehu, aby zmátlo Němce. Nejprve sovětské jednotky vypálily kouřové náboje z děl a letadel. Poté Koněv zahájil dělostřelecké útoky na německé obranné pozice, které následně napadla pěchota. Vzhledem k slabému větru se kouř nerozptýlil a Koněvův plán vyšel dokonale. Tento manévr naprosto zaskočil jednotky Třetí říše, které ztratily jak říční břeh, tak veškeré své záložní pozice. Bylo 6:55 ráno, když Koněvovi muži zahájili první vlnu v tisících lodí. Hlavním cílem této akce bylo získat předmostí na strategických místech jako Bautzen a mít připravené mosty za méně než 3 hodiny. Zatímco jednotky pracovaly ve vysokém tempu, sovětské dělostřelectvo střílelo bez ustání, čímž zabránilo Němcům opustit jejich úkryty. Stačilo pouhých 20 minut k vytvoření prvních předmostí na Neisse, což umožnilo zahájení výstavby nových mostů. Po hodině se stovkám tanků podařilo překročit řeku pomocí trajektů a upevnit právě dobytá předmostí. Krátce poté dostal Koněv skvělou zprávu. Jeho muži dokázali uskutečnit více než 133 přechodů z původně plánovaných 150. Tento výsledek jen potvrzoval, že věci jdou pro Sovětský svaz dobře a že Koněv si svými hrdinskými činy zaslouží uznání. Jak 3., tak 4. sovětský tankový sbor překročili Neisse maximální rychlostí díky nově zřízeným přechodům. Výsledkem bylo, že během prvních odpoledních hodin prorazili vnitřní německou obranu a rychle se vrhli na jejich týlové pozice. Německé velení i jejich bojující muži byli zoufalí. Všechny jejich linie byly zničeny a jejich nepřátelé je převyšovali ve většině sektorů. Jedinou možností, kterou v této zoufalé situaci nalezli, bylo pomalé stažení na jihozápad, směrem na jih od Bautzenu. Sovětské jednotky nekladly žádný odpor a rychle se obrátili na sever, aby postoupili na Berlín. Současně byla Žukovova ofenziva na Sílovských výšinách odmítnuta nepřítelem. Stalin zavolal Koněvovi a sdělil mu, že Žukovovi navržené akce nejsou úspěšné a proto mu nařídil, aby nespomaloval svůj postup a zdůraznil mu důležitost postupu na Berlín, ať se děje cokoliv. Je důležité zdůraznit, že sovětský vůdce měl za hlavní cíl dostat se do německé metropole dříve než Britové a Američané. To byl hlavní důvod jeho spěchu. Navzdory Žukovovu zablokování dorazili oba maršálové do Berlína prakticky současně. Bautzen, poslední vítězství Vace. Dne 21. dubna 1945, zatímco byl Berlín pod pozemním útokem vedeným Žukovem, maršál Ferdinand Schörner zahájil 50 kilometrů jižně od hlavního města německý protiútok, který se stal posledním vítězstvím, jež Třetí říše oslavila během druhé světové války. Během Koněvovy ofenzivy na řece Neisse tvořila hlavní údernou sílu jižního křídla, směřujícího k městům Bautzen a Drážďany, druhá polská armáda, složená z vojáků nově ustavené komunistické polské vlády. Tito vojáci čítali přes 100 000 mužů, z toho 84 000 Poláků
a 20 000 Sovětů spolu s 500 tanky. Ve 4. měsíci roku 1945 procházelo Německo hlubokou krizí a bylo zcela obklíčeno. Rudá armáda usilovala o ovládnutí východní fronty a byla velmi blízko vstupu do Berlína ze svých pozic u řeky Odry. Na západní frontě se angloamerické jednotky nacházely jen pár kilometrů od břehu řeky Labe. Přesto však Německo nečelilo jen nevýhodám, jak jsme již zmínili, druhá polská armáda, tehdy loutková formace SSSR, zahájila ofenzivu na řece Nejse s cílem dobít trosky historického města Drážďany. Nicméně nic nešlo podle plánu. Maršál Ferdinand Schörner důkladně prostudoval válečnou situaci a dokázal správně vyhodnotit manévry svých protivníků. Tímto způsobem se připravil na úplné rozbití nepřátelského útoku. K tomu účelu zmobilizoval 4. tankovou armádu pod vedením generála Fritze Huberta. Kromě toho prohlásil město Bautzen za pevnost, kterou měl na starosti plukovník Dietrich Höptke. 4. tanková armáda střežila 50-kilometrový úsek řeky Nejse, která tvořila přirozenou bariéru pro obránce. Ačkoliv měla jen 15 metrů na šířku v nejužších bodech, sovětští vojáci měli problém překonat opačný břeh kvůli nástrahám a překážkám, které Němci strategicky rozmístili mezi severní oblastí ve Forstu a jižní v Görlitzu. Je třeba připomenout, že Německo utrpělo obrovské ztráty a mnoho vojáků padlo, a proto nemělo jinou možnost, než vytvořit prapory z osob pochybných kvalit. Nasazení na severu v ose Cottbusu provedla 35. policejní divize SS společně s trestanci a bývalými vězni z 36. granátnické divize SS Dirlewanger spolu s dalšími tankovými a leteckými divizemi. Tyto jednotky dohromady čítaly 50 000 mužů a 300 tanků. Jak jsme již zmínili, v 4 hodiny 30 minut ráno 16. dubna 1945 vystřelili tisíce kusů dělostřelectva Rudé armády projektily na 80-kilometrový úsek západního břehu řeky Nejse. Tisíce vojáků překročili tok přes 1000 dřevěných pontonů a na palubě 2400 veslic. Poté, co ohromeně sledovali stavbu 150 mostů, 3. gardová tanková armáda spolu se 13. a 5. gardovou armádou prolomili přední linii. Dopoledne Sověti vstoupili do města Cottbus, jednoho z hlavních cílů své operace. Na jih od Nejse překonali vojáci 2. polské armády německou obranu na opačném břehu a prorazili 8-kilometrový průlom, který udržovala tanková divize Brandenburg, což umožnilo polské divizi proniknout asi 15 kilometrů do nepřátelského týlu. Dne 17. dubna zaznamenali polské jednotky další úspěchy, když obsadili Nevsky. O den později vstoupili do Weissenbergu, vzdáleného 27 kilometrů od jejich výchozího bodu. V noci 18. dubna 1945 ve 22 hodin dosáhli předvoje 7. mechanizovaného sboru východních okrajů Bautzenu. Německá obrana byla zatlačena do centra města a tak Höptke nařídil zapálit okolní budovy, aby co nejvíce zbrzdil sovětský postup. Tato taktika byla úspěšná, protože Stalinovi muži uvízli během dlouhých a chladných dní, zatímco Němci se mezitím posílili díky zásobám schazovaným letadly Luftwaffe. Ivan Koněv nařídil generálovi Karolu Švěrčevskému, který velel první polské armádě, aby podpořil sovětský útok na Bautzen. Švěrčevsky se rozhodl rozkaz ignorovat a pokračoval přímo k Drážďanům, protože jeho cílem bylo dobít saskou metropoli a dosáhnout velkého vítězství pro Polsko po mnoha porážkách od roku 1939. Tím se stočil západním směrem, aniž by si uvědomil, že na jeho křídlech se nacházelo velké množství jednotek 4. tankové armády, které mohly náhle udeřit z boku. Po neuposlechnutí Koněvových rozkazů byla první polská armáda svědkem toho, jak 17 tanků Panther z tankové divize Hermann Göring provedlo přepad polského tankového sboru u Kodersdorfu, přičemž zničili 60 vozidel, včetně 4 těžkých tanků IS-2 Stalin. Během noci 21. dubna využila 4. tanková armáda zjevné zranitelnosti 2. polské armády. Na západě předměstí Bautzenu
zahájila divize Brandenburg útok ze severu. 17. pěší divize zaútočila z jihu a v obkličovacím manévru zlikvidovala 294. střeleckou divizi ve Weissenbergu, než osvobodila město. Současně 20. tanková divize, která čekala na jižní straně Bautzenu, udeřila z boku a dosáhla předměstí města. Tímto útokem byla osvobozena obležená posádka, přičemž postupovali podél řeky Spree. Ve stejnou chvíli 21. tanková divize prováděla totéž na západě, uzavřela veškeré únikové cesty a obsadila obec Malšvic. Více než polovina druhé polské armády zůstala izolována na silnici vedoucí do Drážďan kvůli německému útoku na Bautzen. Kuriózní a zároveň ostudné je, že generál Karol Švěrčevský neměl lepší nápad, než se zavřít ve svém mobilním štábu, opít se a přestat odpovídat na telefonáty svých nadřízených. Maršál Koněv vyslal inspektora generála Ivana Petrova, aby zjistil, co se děje. Po zjištění tristní situace byl Švěrčevský odvolán z funkce a nahrazen generálem Ivanovičem Kostylevem. Ačkoliv měla polská armáda rozkaz ustoupit zpět k Bautzenu, město bylo již ze všech stran napadeno 20. a 21. tankovou divizí, které zároveň osvobodili vesnici Niederkajna. Před svým odchodem Sověti zavřeli ve zdejším kostele 250 příslušníků Volkssturmu, zapálili budovu a všechny je zabili. Dne 23. dubna zahájili sovětské jednotky protiútok, aby obnovili situaci v Bautzenu. Nicméně tanková divize Hermann Göring se objevila nečekaně a rozdrtila útok, přičemž zničila 10 tanků T-34/85. Téhož dne provedly německé jednotky sérii přepadů proti 5. a 8. polské pěší divizi, které se začaly stahovat po dálnici směrem na Drážďany. Zároveň divize Brandenburg spolu se 17. pěší divizí udeřily na město Weissenberg, čímž způsobili těžké ztráty 25. a 57. gardové mechanizované brigádě připojené ke 4. gardové tankové armádě a zničili jim 50 tanků T-34. Dne 24. dubna zajala skupina vojáků z divize Hermann Göring několik polských zajatců a náhodně se zmocnila řady dokumentů, v nichž byl detailně popsán plán evakuace 9. polské pěší divize. Díky těmto informacím dorazili němečtí výsadkáři včas, aby zablokovali cestu a izolovali divizi v perimetru mezi obcemi Krostwitz, Kuckau a Panschwitz. Poslední z nich byl známý jako údolí smrti a nacházel se 16 kilometrů severozápadně od Bautzenu. Zde byla 26. dubna 1945 9. polská pěší divize zcela zničena. O den později, 27. dubna, se protiútok 4. tankové armády zastavil na linii mezi Kaslau, Neschwitz a Königswarta, 17 kilometrů od Bautzenu. Toto německé vítězství nebylo jen tak ledajaké, ale mělo i humanitární význam. Ačkoliv nebylo rozhodující pro výsledek druhé světové války, která se blížila ke konci, umožnilo Třetí říši zakončit válku s kontrolou nad Bautzenem, Drážďany a rozsáhlými územími Saska. To usnadnilo útěk tisíců vojáků a civilních uprchlíků na západ, kde se mohli vzdát západním spojencům. V bitvě o Bautzen Polsko utrpělo 5 000 mrtvých a 20 000 zraněných, nezvěstných nebo zajatých, zatímco padlo 3 500 Sovětů. Na bojišti zůstalo 200 polských a 120 sovětských tanků. Naproti tomu, k překvapení mnoha, Německo zaznamenalo 6 500 ztrát, včetně mrtvých, zraněných, nezvěstných a zajatých. Porážka druhé polské armády byla nejkrvavější, jakou kdy polští vojáci od bitvy u Bzury v roce 1939 utrpěli. Na rozdíl od svých nepřátel mohla 4. tanková armáda oslavovat, že toto vítězství bylo poslední, kterého dosáhly vojenské síly Třetí říše. Kuriózní je, že poraženým protivníkem v Bautzenu byl tentýž, nad kterým Německo získalo své první vítězství ve druhé světové válce. Peklo na kopcích u Seelau, poslední bašta před Berlínem. V
polovině dubna 1945 došlo k rozhodujícímu střetu pro sovětský cíl vstoupit do hlavního města Německa. Skupině armád Wissla velel německý generál Gotthard Heinrici, který nahradil Himmlera po jeho naprostém selhání. Čekal ho nelehký úkol – odolat mohutnému útoku Rudé armády. Heinrici si byl vědom, že čelí vysoce nepříznivé situaci. Měl k dispozici pouze 200 000 mužů a 650 baterií, celkem téměř 2625 děl a něco málo přes 500 tanků a stíhačů tanků. Ačkoliv Luftwaffe disponovala téměř 3000 letadel, většina z nich byla nepoužitelná kvůli nedostatku paliva. Jakmile začalo 16. dubna, muži Žukova provedli první útok, který zasáhl 9. německou armádu, tvořící poslední obrannou linii na řece Odře a snažící se zastavit nepřítele, aby se nedostal k Berlínu. Generál Žukov si byl jistý, že díky obrovské převaze jak v pěchotě, tak v tancích dokáže 9. armádu zlikvidovat během několika hodin. Netušil však, že generál Heinrici navrhl pečlivou strategii na kopcích u Sílou, která jeho plán zbrzdí o 3 dny. Heinrici byl nesmírně důsledný v klíčových aspektech, jako je soudržnost mezi jednotlivými divizemi. Tento koncept mu umožnil vyhnout se slabinám v místech styku jednotek, neboť věřil, že jednou z největších předností Sovětů je využívat volné prostory a odhalovat slabiny nepřítele. Věděl, že se nemůže spoléhat na jednotlivé divize. Pěchotní divize neměly ani 8 000 mužů a tankové divize měly jen polovinu své síly. Kromě toho město Sílou bránila 9. výsadková divize, tvořená mladými a neskušenými vojáky, kteří měli za sebou jen 2 týdny výcviku v pěchotě a navíc byli vedeni zkušenými piloty, kteří postrádali znalosti v pozemní taktice. Ve 2 hodiny ráno 16. dubna začalo 22 000 sovětských dělostřeleckých kusů dlouhého dosahu pálit podél celé fronty, přičemž největší intenzitu soustředili na kopce u Sílou, zametající každý čtvereční metr mezi městem a řekou Odrou. S každou vteřinou Žukov nechápal, jak je možné, že se jeho protivníci nevzdávají. Hitler byl na Heinriciho přísný, když mu nařídil, že se nesmí dobrovolně stáhnout. Ale německý generál stáhl již po několika minutách boje velkou část svých jednotek. Tím výrazně snížil své ztráty. O něco více než hodinu po začátku střetnutí osvítilo bojiště více než 100 sovětských světlometů, čímž se Němci ocitli v hustém oblaku kouře. Tato strategie však měla opačný účinek. Oblast byla zaplněna dýmem a prachem, který odrážel světelné paprsky místo toho, aby rozptyloval světlo dolů. To nejenže výrazně zhoršilo viditelnost Sovětům, ale světlomety odhalily Němcům obrysy nepřátelských vojáků. Navíc byl terén zničený obrovskými krátery po sovětském dělostřelectvu, pro pěchotu i tanky a útočná děla velmi obtížně průchodný. Mezitím na severním sektoru Němci zuřivě odolávali sovětskému útoku. Byli však značně dezorientovaní kvůli bombardování a velikosti útoku. Po prvním dni bojů se německá linie držela pevně a proto Němci povolali svých několik málo rezerv, aby jim pomohli vydržet nepřátelský nápor. Čas ubíhal a sovětské tanky dokázaly vytvořit průlom, který však uzavřely 2 protitankové roty, jimž se podařilo zničit více než 30 těžkých obrněnců. Sovětské letectvo podporovalo útok shozením přibližně 900 tun bomb ze 700 těžkých bombardérů. Jeden z největších úspěchů bylo zničení podpůrného vlaku, který převážel munici a zásoby, včetně 3 děl ráže 128 mm a 7000 nábojů. Na konci dne se Rudé armádě podařilo proniknout 8 kilometrů, aniž by však dosáhla rozhodujícího průlomu. Bitva pokračovala s velkou intenzitou, obě strany bojovaly o své cíle. 5. úderná armáda zaútočila s 5 divizemi v čele, podporovanými tanky IS-2 a T-34/85, které se ponořily do dýmu zvednutého bombardováním. Němci toho využili k brutálnímu protiútoku. Neskušená 9. výsadková divize, přestože při přesunu utrpěla mnoho ztrát,
Dokázala zničit více než 30 tanků a zastavila postup 3 divizí. Nečekaně dorazil na bojiště obrněný vlak Berlín, který přepravoval 5 vagónů z kanóny ráže 88 mm, s nimiž zničili asi 60 sovětských tanků. Mezitím na jihu první ukrajinský front Koněva postupoval podle plánu, zatlačoval zpět 4. tankovou armádu generála Schörnera. Stalin byl rozzuřený z problémů, které zpomalovaly postup Usílou. Nedokázal pochopit, jak mohly německé síly vzdorovat tak dlouho, aby zpozdili sovětské cíle. Na druhé straně Heinrici měl obavy, protože jeho jednotky postrádaly zálohy. Dne 18. dubna se sovětská ofenziva výrazně zintenzivnila. Německý generál Theodor Busse nařídil, aby byla odražena 2 posledními obrannými divizemi, které měl k dispozici 11. granátnickou divizí SS Nordland a 23. dobrovolnickou granátnickou divizí SS Nederland. Ty však dokázali sovětský postup pouze zpomalit. Do svítání 19. dubna přestal východní front jako takový existovat a zbyly pouze rozptýlené zbytky jednotlivých divizí. Sovětské síly však utrpěly značné ztráty. 20 000 mužů mrtvých a raněných a více než 2800 zničených tanků. Bitva o kopce Usílou se stala posledním velkým strategickým úspěchem německých sil před koncem války. Na opačné straně Sověti oslavovali, že mají Berlín na dohled frontové linie. Nemožně úťong v lesích u Halbe. V polovině dubna již probíhala bitva o Berlín a 9. armáda se nacházela za řekou Odrou. Theodor Busse se rozhodl nestáhnout na jih, aby čelil Koněvovi, protože se domníval, že západní spojenci dorazí do Berlína jako první. Koněv byl netrpělivý, chtěl obklíčit Busseho a jeho muže a poté co nejdříve dorazit do Berlína. Dne 22. dubna Adolf Hitler utrpěl zhroucení, když si uvědomil, že válka je prohraná. Aby ho utěšil, navrhl generál Alfred Jodl, aby Busseho 9. armáda opustila východní frontu a zamířila na západ, kde by se spojila s 12. armádou pod velením Venska na západní frontě a společně by se probili do Berlína, aby zvedli obléhání. Bylo však jasné, že šance na úspěch tohoto plánu jsou mizivé. 9. armáda byla obklíčena a měla sotva 80 000 rozptýlených vojáků z různých armádních sborů. Když Busse obdržel rozkaz, pochopil, že pokud by se mu podařilo spojit se s Venskem, šlo by o heroický čin. Okamžitě mu zavolal a navzdory přímému rozkazu od Hitlera mu sdělil, že se nevrátí do Berlína, ale překročí Labe a vzdá se spojencům. Vensk souhlasil a 24. dubna poslal pouze 10. armádní sbor do Postupimy, města nedaleko Berlína, aby se pokusil evakuovat uprchlíky a posádku města. Sám Wenck se s téměř všemi svými muži stáhl na východ, aby se přiblížil k Bussemu. 9. armáda nasadila posledních 30 tanků, které jí zbyly, a vedla kolonu, která se snažila prorazit vpřed dříve, než ji zastaví Rudá armáda. Žukov si všiml možné únikové cesty a tak poslal část svých mužů z 1. běloruského frontu do lesa Spreewald, aby posílili obklíčení. Ani Koněv nezahálel, chtěl 9. armádu zajmout a tak přesunul některé své jednotky. Dne 26. dubna obě sovětské skupiny zcela uzavřely kotel a současně dorazili i Busseho muži. Mnoha německým vojákům se podařilo překročit dříve, než vypukla bitva ve vesnici Halbe, ale ostatní neměli jinou možnost, než se probít skrz intenzivní dělostřeleckou palbu a letecké útoky. Někteří, kteří měli méně štěstí, padli do zajetí Sovětům. Hitler se dozvěděl o skutečném plánu Busseho a přikázal mu návrat, ale německý generál rozkaz ignoroval. Po celou tu noc německé síly bojovaly proti sovětskému sevření ve snaze zoufale uniknout směrem k oblasti ovládané spojenci, ale jen málo komu se to podařilo. Dne 28. dubna se pokusili prorazit znovu lesem Spreewald, ale mnoho jich přitom zemřelo. Kolona se v lese úplně rozpadla a Rudá armáda obklíčila každý segment, aby jej zničila. Vesnice Halbe byla v naprostém chaosu.
Nikdo nechtěl padnout do sovětských rukou, protože věděli, že spojenci by s nimi zacházeli humánněji. Mezitím se jednotky Wehrmachtu a SS mísily a obviňovali se navzájem z katastrofy. Nejmladší vojáci hromadně dezertovali a skrývali se v domech obyvatel. Někteří němečtí vojáci se je snažili vytáhnout, ale samotní dezertéři je zavraždili. Nakonec se asi 25 000 vojákům podařilo prolomit obklíčení a uprchnout, zatímco dalších 30 000 bylo na místě zabito. Velké množství Němců bylo zajato a posláno do zajateckých táborů. Většina jednotek byla zdecimována. 32. tanková granátnická divize SS zahájila ústup s 20 000 muži, ale o 10 dní později měla o 5 000 méně. Dokonce se dostaly pouze 2 tanky Tiger. Německé jednotky pomáhaly civilistům při evakuaci oblasti během různých pokusů o průlom. Ačkoliv hlavní vojenský kontingent dokázal uprchnout spolu s obyvateli vesnice do 28. dubna, někteří němečtí vojáci zůstali v oblasti až do 1. května, kdy se jim nakonec podařilo obejít sovětské sevření. Po několika dnech pochodu po dlouhých stezkách, bez spánku, za bojových podmínek a při přecházení zmrzlých řek plaváním, se Busse a jeho muži nakonec spojili s 12. armádou pod vedením Wenska. Většina vojáků byla zcela vyčerpaná. Mnozí z nich omdlévali. Přesto si nemohli dovolit zastavit k odpočinku, protože Sověti byli na blízku a jakákoliv pauza znamenala smrt. Pouhé 2 dny poté, tedy 30. dubna, se jim po obrovském a brutálním úsilí podařilo navázat kontakt s Američany. Pro Busseho a Wenska však bylo zklamáním, že Američané většinu jejich vojáků odmítli a ti nakonec skončili v sovětském zajetí. Odhaduje se, že ze 200 000 německých vojáků obklíčených Sověty v kotli u Halbe se pouze 40 000 podařilo dorazit k pozici 12. armády, zatímco asi 120 000 bylo zajato a přibližně 60 000 zemřelo. Když Hitler zjistil, že jednotky Busseho a Wenska nebudou nakonec bránit pád Berlína, dostal radu opustit německou metropoli. Führer však tuto radu odmítl a, jak je známo, následně si vzal život. Tím jsme se dostali na konec. Děkujeme, že jste nás doprovázeli v tomto putování posledními velkými ofenzívami na východní frontě. Nashledanou příště.